Ahoj, já vás vítám u videa, kde se mrkneme na tyhle ty malý Urban Decay paletky, které mě absolutně uchvátily. Já mám dvě, původně jsem chtěla jenom Pop Queen, která je super barevná, ale hrozně mě zaujala tohle ta Boogie, kde je taková, já jsem si myslela, že původně, že to je jenom zelená, ale tak jsem zjistila, že je taková jako měňací do modra, na kameře se to blbě ukazuje. Ale hlavně tohle je skoro holografický stín, je stříbrný, jsou v tom zelený, žlutý, třpitečky, maličko i do oranžova, vypadá to absolutně skvostně, takže jsem týhle z té palety neodolala. A tu Pop Queen nevím, jestli využiju dneska, uvidíme, když tak se na ní vrhneme někdy jindy, ale to, že je to jako kazeta, mě hrozně baví. Tohle ty paletky jsou jako dekády, já jsem o tom mluvila v mém videu o Urban Decay, teď vlastně poslední video, co vyšlo. Jejich 6, každá se zaměřuje na jinou dekádu. Tohle ta Boogie je jakože 70, Pop Queen jakože 80. Přijde mi to hrozně hezký koncept, protože každá ta paletka je trošku jiná. Všechny nositelný nejvíc v úzovkách zvláštní je tohle ta Pop Queen a každý se tam podle mě vybere. Tak, jdeme na líčení, ať tady nejsme úplně 200 let. Standardně podle mě jako vždycky začínám primerem a absolutně nevím, co chci dělat. Vím, že si prostě s tou paletkou chci hrát, to je asi tak jako celý. Dávala jsem na Instagram nějaký Q&A a bylo tam spoustu otázek a ten Instagram toho pojme ne neomezeně, nebo jak to říct. Takže mám nějaký otázky, které jsem si tam vyprintscreenovala, tak se na ně u tohohle líčení vrhnem. Třeba bych si mohla umýt štětce, to by taky pomohlo, co? Nemám furt v hlavě úplně koncept, ale klasicky začnu matnou hnědou, která tady je. Tím se nedá nějak jako nic moc zkazit. I když si myslím, že dneska budu chtít maličko jako ostřejší to líčení a maličko nějak jakože takovej dvojitý linky nějaký takový si tam představuju, nevím proč. Ta představa je hodně matná, zcela nekonkrétní, ale tím to vždycky začíná, takže v pohodě. A vlastně nebudu ztrácet tady ten vnější růžek, ale spíš přímo takhle nad okem. A prostě dva tahy a je to hotovo. Yes. Urban Decay stíny jsou dlouho moje oblíbený. Vždycky, když do nich šahnu, tak se mi nějak tak jako potvrdí, proč. Tohle ta paletka mi maličko připomíná, když byly Urban Decay On The Run, myslím, že se jmenovaly. Taky byly asi 4 nebo 3 a bylo tam, myslím, že 8 stínů. Ale byly to zhruba takovýhle menší formáty. Já jsem teď dělala video na v podstatě celý jakoby vývoj značky Urban Decay, jak se změnila a kde začínala, kam tak jako směřuje a tak. Bylo to pro mě hrozně zajímavý, protože tu značku mám ráda už dlouho. Zrovna jsem tam právě říkala, že vždycky dělali takový velký paletky, ale že dneska ten trend je spíš právě takových jako menších paletek. Takže to dává smysl, že podle mě vzali něco, jako byly dřív Vice paletky, takový veliký, spousta různých barviček, nositelný i nenositelný. A rozdělili to do takhle asi 6 různých paletek. To bylo až moc jednoduché a moc rychlý, protože teď už se budu muset začít rozhodovat, jako co chci dělat. Asi začnu dělat na očích postupku těchto z těch světlonkých nebo přirozených barev. A tady bych viděla, že bude ta zelená a ta skoro holografická. Jedna z otázek, kterou jsem tam měla hodněkrát, byla, jestli mám tip na dobrý bílý linky, který budou vidět i na stínech, který prostě budou držet, který budou jako suprový. A já jsem milovala linky od Sephory, který měly takový ten klasický hrot, fixový aplikátorek a byly absolutně skvělý. Sephora už je bohužel nedělá. Ale Sephora má teď nový linky místo nich, nebo prostě má nový linky. Tam jsou i bílí. A co se mi svočovala, tak vypadaly božsky. Ale ještě je nemám doma, já jsem měla doma v jiném odstínu a byly absolutně v pořádku a právě potřebuju si vzpomenout na to, že si chci koupit ty bílý. A vždycky na to zapomenu. Klasicky je to Sephora Collection
mají spoustu odstínů a je mezi nima i bílá a podle mě by měly být fajn, sama se na ně chystám, protože bez bílejch lenek jako nedokážu pořádně existovat a strašně mi potom v kolekci chybí, když je nemám. Chci to tady držet trošku jako ostřejší nahoře, protože jestli tady to bude víc takový grafický, tak mi přijde, že bude dávat smysl, aby to bylo i tady vepředu. A tu hnědou tady mám hlavně proto, aby tam udělala maličko víc jako definici, aby to lehce zjemnila, aby to nebylo něco, jako jsem měla look v videu o The Sims palece, což mimo jiný je typ looku, když je hodně grafický, který se často lidem nelíbí. Já to miluju. Ale hlavně potom tam je ten větší kontrast mezi touhle tělovou nebo světlou a tu hnědou. Tak jste se mě ptali na to, že jsem testovala dlouho, nebo respektive furt testuju sérum na řasy a jestli bude recenze někdy. Bude, až to celý vykoumám. Já se omlouvám, já chápu, že většině lidí to tak dlouho netrvá, protože prostě si řeknou, já, je to dobrý, jasně, roste to. Ale já nějak mám potřebu, já mám vždycky potřebu, že potřebuji všechno jako změřit a pak tam jsou nějaký čísla, nějaký jako víc hmatatelný důkaz, tak, že to je jako lepší. Takže já furt jako vlastně zkoumám, jaký je rozdíl mezi tím, když to používám, nepoužívám, jak moc to roste, neroste a tedy a tedy a tedy. Takže mě to bohužel prostě, některé věci mi prostě trvají, protože si chci být absolutně jistá, že podám všechny informace. A ačkoliv občas mám jako recenzi typu to někde mezi nebem a zemí, nedokážu vám to vysvětlit, tak je to jenom proto, že fakt v tu chvíli mám pocit, že jsem absolutně vyčerpala všechny své možnosti, jak to líp popsat, že prostě pro mě je to v momentě, kdy jsem v filozofkách zahnaná do kouta. Jasně, že ne všechny věci jdou úplně plně jako vyčíslit, to je jasný. Takže stále ještě testuju. Kdy se dej koupit věci značky Catrys? Catrys je v Rossmannech, nevím, jestli úplně ve všech. Dřív měl Rossmann na webu, to bylo úplně geniální, že jste si našli prodejny a viděli jste tam, jaký značky tam mají, nebo že jste si dali filtrovat prodejny podle značek, které právě nebyly v každý prodejně. A už to nemají, ale psala jsem, jestli by to tam nemohli dát, protože já samotná jsem to hodně využívala, protože prostě netuším, jaký sortiment je ve všech Rossmannech na světě, že jo? Otázka, která tam byla jako podívat, taky docela dost. Proč mám pořád bílý nechty? Ze dvou důvodů. Protože prostě mám bílý a nemusím se o to jako starat. Prostě je jasný. Nemusím nad tím přemýšlet. Prostě je jasný, že budu mít bílý nechty. Nějak mě jako maličko omrzelo řešit ty barvičky a ne vždycky se mi to prostě líbilo. Se hrozně líbí bílý a černý nechty a prostě nějak jsem skončila u bílejch. Pro mě je to praktický z hlediska videí, protože jakmile točím nějaký záběr, nějaký close-up produktu a měla jsem jiný nechty, tak v komentářů to bylo vždycky, jak to, že tam máš jiný nechty, proč tam máš jiný nechty? Protože ten záběr byl natočený úplně někdy jindy, protože ta časová posloupnost toho videa není vždycky úplně tak jasná, možná, nebo jednoduchá, jak se může na první pohled zdát. Takhle je to prostě pro mě jednodušší. Mně přijde, že je hrozně jednoduchý, aby v tom videu něco odvedlo pozornost, naprostá hloupost, jo. Něco naprosto normálního a běžného. Už dlouho jsem u tebe neviděla nic od Elfu, jaký máš na tu značku teď pohled. Strašně zajímavá značka, která se strašně na jednu stranu změnila a na druhou stranu vůbec. Elf byla levná značka, která měla asi tři řady, jednu jako super mega levnou, jednu jakože drahou a něco mezi tím, myslím. Velmi frčela kdysi a dneska je problém jí dostat, no. Oni nějak změnili, myslím si, že mají si jenom americký e-shop. Já se na to jednou koukala, protože právě mě napadlo, že jaký by to bylo se podívat na Elf dneska a jestli by mě ty věci bavily, jestli by mi sedly a tak. Protože to byla značka, od který jsem měla pár věcí, když jsem začínala s make-upem a rozhodně vím, že některé věci už by se mi nelíbily. A nebo bych je hodnotila maleličko jinak, ale měly třeba skvělý gelový linky, které prostě perfektně držely, stály pár korun. Ty byly dobrý a na nich jsem se vlastně skoro učila dělat linky. Tak to mi přišlo hrozně zajímavý, ale byl pro mě problém tehdy nějak vlastně vyřešit, jak to dopravit sem, nebo jestli to bylo nějak, prostě to úplně jako nešlo, no. Nějak jsem nabyla dojmu, že Elf úplně jako zmizel z evropského trhu, ale asi se na to možná ještě podívám,
protože možná už tomu tak není, anebo si to pamatuju špatně. To je taky dost dobře možný. Schválně mi napište, jestli jste zkoušeli něco od Elfu nebo ne. Mně přijde, že oni velmi dobře se sebou pracují jako v čase, že si drží nějakým způsobem tu esenci té značky, jak byla kdysi, ale dokážou se jako měnit s trendama a tak podobně. Přijde mi to hrozně zajímavý, jak to pojímají. Co říkáš na novou skincare v drogerii od Essence a Catrice? Je to krok správným směrem? To já nevím, já jsem ji neskoušela, ale zcela upřímně asi jako z mý strany tam panuje nedůvěra. Ničím nepodložená, jo? Nedůvěra. Já nemám nějaký, prostě jenom nevím, jestli úplně potřebuji skincare od Essence. Když si vezmu, jak vypadají, jak nekonzistentní jejich make-up, především Essence, tak mě potom trošku jako, já nevím, jak to říct, no prostě maličko bych se bála, jak nekonzistentní, nebo odfláklá bude ta jejich skincare. A to neznamená, že s levnýma ingrediencema, nebo za levnější ceny se nedá udělat dobrá skincare, to netvrdím vůbec, ale já si myslím, že samozřejmě viděli, jaký úspěch má The Ordinary a toho se chytlo, že jo, Revolution, Makeup Revolution, klasicky, že jo, kopíruje The Ordinary. A všichni si myslím, že viděli, jak se jim daří a vidějí tam prachy, takže zkouší skincare, no. A nevím, dejte mi vědět, jestli jste něco zkoušeli a tak, jaký to bylo. A hlavně upřímně myslím si, že na mě to ani jako necílí, jo. Já přece jenom už mi není 15, takže mám taky, moje pleť má asi trošku i jiný požadavky než cílovka Essence. Kdy bude to Q&A, jak jsi slibovala? Je tady. paletka očních stínů, která mě nejvíc ohromila. To je těžký. Já jak lítám z paletky na paletku, tak já asi nevím, jestli mám jednu, která mě nejvíc ohromila. Mám spoustu různých paletek, které mě ohromily kvůli různým důvodům, že mám prostě třeba oblíbenou paletku, která, já nevím, jsou v ní neutrální matný stíny. Když se mě zeptáte, tak třeba tato, protože vím, že ji můžu hodit skoro ke každý paletce a funguje, je strašně praktická. Ale kdybych měla jenom tuhle paletku, tak se ukopu nudou. Tyjo, takže nevím, vůbec, ježišmarja, já vůbec nevím. Nikdy by mě nenapadlo, že si tuhle paletku zamiluju tolik. Protože ona je na jednu stranu velmi jako nudná, jenom tady má prostě pár stínů, které jsou jako takový zajímavější. Ale relativně často si na ní jako vzpomenu, že jako, tam byl dobrý stín. Jo, tam bude určitě nějaká pěkná barva. A nečekala bych, že bude mít ta paletka v sobě prostě takový díry. Ale velmi podobně bych mohla mluvit i o spoustě dalších paletek. Cíleně míní a sdílíš věci z osobního života, nebo to přišlo samo? Líbí se mi jednotné téma kanálu. Děkuju, já myslím, že to přišlo samo. Já jsem měla nějaký linie, za který jsem jako nechtěla chodit vždycky. Mám pocit, že čím jsem starší, tím ta linie se jenom jako posouvá směrem mín sdílet. Jasně, že člověk sem tam něco sdílí, ale nemyslím si, že v momentě, kdy člověk něco dělá na YouTube, že lidi mají automaticky právo na všechno. Jako na všechny informace, všechno vědět. Ne. Nevím, no. Podle mě prostě každý si to musí nastavit tak, jak je mu to příjemný. Nese se s tím samozřejmě spousta plusů, nese se s tím spousta mínusů. Neříkám, že nikdy se ty hranice maličko jako neprohnou jedním nebo druhým směrem, že bych na to měla nějaký úplně jako tvrdý pravidla, to ne. Ale nějak tak jako pocitově člověk sdílí, kolik má pocit, že je akorát. A možná spoustě lidem to jako vadí, nebo přijde jim to nudný, že právě člověk nezdílí všechno. Ale myslím si, že ty lidi asi v nějaký fázi třeba svýho života dojdou k tomu, že to pochopí. Tohle to rozhodnutí. No, něco jsem tam vytvořila. Ale mám pocit, že ta zeleno-modrá, kdyby byla na větší ploše, tak teda umí hrát daleko větší kouzla, protože takhle se tváří jako tmavě zelená, ale já ji tady vidím. Z tohohle úhlu je úplně tmavě skoro fialová a
takhle, to úplně nádherná zelená. Promiň. Promiň, stíne. Seš v reálu určitě hezčí. Nikdy tě použiju, abys to víc rozbalil. Moc se ti omlouvám. Tohle sis nezasloužil. Ale tohle je něco, na co jsem měla chuť. Takhle ty dvě. Já do něj nejdřív, do tohohle z toho stínu chci sahnout prstem, abych věděla, jako co od ní mám. Oh. Čekat a čekat od ní mám velký věci, to vypadá. Ale přitom je to jako stín. Oh yes, oh yes, oh yes. Co, na štětec se budeš chytat hůř? Oh ne, půjde to, půjde to. Bože můj, já se teď musím hrozně soustředit na to, abych tady jenom neochala. No tohle je super. Ano, tak přesně na tady to. Perfektní look, tmavý kouřovky, kde je ztracený jenom tady tenhle ten modrozelený stín. Tady takhle v ohybu bude víc do modra a spíš jako do šeda a tmavej. Na víčku bude právě dělat krásně tu modrá zelená a tady vepředu zase trošku jako do modra, jako duhu. A buď můžete dát tady ty třpitečky jenom takhle do prostředka, aby vám to víc splastečtilo to oko, nebo jenom do vnitřních koutků, anebo takhle dopředu, kde já mám v podstatě tu bílou nebo šampaňskou a bude to vypadat absolutně peckově. A podle mě je teda tady hezky zmástřený ten název Boogie. Protože to si k tomu dokážu úplně představit. Ach, já mám chuť ty třpitky dát úplně všude. Ne, musím se zastavit. Další otázka, ať mě to od toho odvede pozornost. Už je stále ten rozjasňovač, co jsi vyrobila. Ano. I když přiznám se, že se snažím dodělat můj Make Up For Ever rozjasňovač, takže hodně se snažím sahat potom. Občas právě tam ten házím na druhou kolej, ale je krásně neutrální a mám pocit, že teď mi ho maličko nahradil tenhle ten novej od Catrice. Pokud nejste úplně super bledule, tak tenhle ten rozjasňovač je podle mě skvělej. Ten se jim opravdu moc poved. Tip na dobrý korektor z drogérie. Za mě absolutně super. Stále ještě furt Catrice Liquid Camouflage. To si myslím, že to je prostě něco, co se velmi povedlo. A jsem zvědavá, kdy to Catrice změní. Zajímalo by mě, jestli se furt ještě tak skvěle prodává, jako se prodával na začátku. Protože si myslím, že jo. A podle mě by byly blázni, kdyby to měnili. Tip na dobrý make-up drogerkovej pro ty, který to nechtějí moc přehnat. Maybelline Fit Me Madame Poreless. Naprostá klasika, naprosto peckový make-up. Skvěle, strašně jednoduše se s ním pracuje, dobře vypadá úplně vždycky. Můžu mít pleť strašnou jako teďkon, anebo i skvělou, vždycky vypadá dobře. Dá se ho dát málo, jenom někam jako na menší místa, anebo se dá klidně i lehoulince vybudovat. Za mě pecka. Ale tohle to mě tak strašně baví a vůbec na to nepotřebujete nic tady dole, žádný lepidílko, nic takovýho. Oh yes. Řasenka, pak tam bylo hodně otázek, co se svatby týče. Jdeme ještě nahoru malečko tyhle ty linky v odstínu, Disco Daydream. No a co se svatby týče, tak já jsem původně furt hledala nějakou hranici toho, co sdílet, co nezdílet. Teď já jsem fakt jako na svatbu absolutní salamista. Já mám asi 4 velmi minoritní požadavky. A zbytek je mi prostě jedno. Nejsem člověk, který by dělal věci, protože se mají, protože se to hodí, protože se to říká, protože nevím, někdo něco chce. Ne. Naopak jsem člověk, který má potom tendenci to nedělat. Takže myslím si, že naše svatba bude jako velmi v pohodě, velmi taková jako hrozně uvolněná. A než by nebyla tradiční úplně, ale prostě, no já nevím. No a právě jsem si říkala, že to je takový jako zvláštní asi postoj, nebo nevím. A nakonec, co jsem si s některýma z vás psala, tak vlastně jsem došla k názoru, že to asi jako smysl má. Takže něco málo, něco potom uděláme. Nějaký asi víc svatbový Q&A. Třeba můžu použít tuhle paletku. Ale ano, řekla jsem si, že nějaký věci ze svatby sdílet budu. Ne samozřejmě všechno. A beru do ruky stejný kit. Co zkusit po delší době nějakou challenge? Ty, já jsem asi dlouho neviděla nějakou challenge, která by byla jako zajímavá nebo inteligentní. Jediná challenge, která mě jako baví, je, když se nevybírám barvy sama. Tak možná můžeme zkusit zase někdy barevnou ruletu. Minule jsem to docela zachránila na to, co mi tam padlo. To bylo strašný. Taky ku podivu zelená, no. Tak doufám, že se barevná ruleta bude počítat jako challenge.
A byla jsi vždycky spokojená se svým vzhledem a postavou? Ježišmarja, určitě ne. A nemám pocit, že bych vlastně... Mně se to mění asi jako spoustě lidem, jako 50krát denně vlastně, jestli jsem spokojená se vzhledem a s postavou. Já nechápu, jak je to možný a nevím... Někdy ráno člověk vstane a já jsem schválně udělala to, že... Někdy ráno člověk vstane a říká si, bože můj, no dneska, to je hrozný, prostě jsem je kyselina, jsem úplně odporná, blablabla. A mám pocit, že prostě v tu chvíli člověk, jo, je absolutně jako humusácký a samozřejmě, že má asi tak 350 miliard tělo a všechno je špatně, nejenom nohy má o 50 cm kratší, jo, a já nevím, kde si, co si. Tak druhý den se probudí. Nic se nezměnilo. A druhý den se probudí a najednou se cítí, že prostě nohy o půl kilometru delší a že prostě, nevím, pomalu anorektická modelka a já nevím, co všechno. Ale nic se nezměnilo a já jsem začala dělat to, že jsem se na mě vyfotila. A zjistila jsem, že mezi těma fotkama, ostřej, korektor, a zjistila jsem, že mezi těma fotkama jako vlastně vůbec není rozdíl. A kočičí chlup v nose, ne, odejdi. Mezi těma fotkama není rozdíl, že prostě jenom se ten den cítím jinak. Že to není o tom, že mám ten pocit, neznamená, že to tak úplně nutně jako je v reálu. A začala jsem to malečko víc jako ignorovat, tenhle to, že prostě vždycky si říkám tak schválně, jestli se takhle budeš cítit zítra, můžeme se o tom pobavit, to se bavlavě. Ale jestliže je to pocit jenom dneska, tak se na to prostě absolutně vyprni, až se takhle budeš cítit díl, tak to bude asi jako... Ježišmarja, vážnější, ale zjistila jsem, že prostě můj mozek si se mnou občas hraje úplně krásné hry. A samozřejmě potom klasika. Člověk si přijde absolutně hrozně, je nafouknutý, je hnusnej a druhý den dostane menstruaci, že jo, tak to je ještě jaký další věc. Vždycky si říkám, no tak se zase uklidníme, že jo. Takže rozhodně, aspoň několikrát do týdne, nejsem 100% spokojená se svou postavou, vzhledem a podobně. A podle mě je to normální do nějaký míry. Jo. Ale člověk to musí malečko občas, jako nebo, nebo já nevím, asi to nějak možná přijmout. Nevím, těžko říct, nemám na to asi úplně, netuším, co je jako v tu chvíli asi úplně správný udělat. Asi záleží, do jaký míry je nespokojený. Jako odkud to pramení a tak, no. Ale ano, mám to taky, je to podle mě naprosto běžný. Ha, jak často uklízíš chlupy po kočkách? Furt a nikdy. Já nevím, já mám pocit, že z oblečení už jsem to absolutně vzdala, jako. Tam prostě co se jako neodpadne při sušení, to jako neřeším. Ale samozřejmě, že doma jako máme automatického robota, bez kterého my jsme asi jako nepřežili. A ten jede furt a stejně jsou všude chlupy. Je to marný. A upřímně mě to ani jako moc nějak jako neštve. Jo, a kdykoliv se zeptám na nějakou radu na chlupy, tak mi všichni radí i válečky. Tak válečky samozřejmě jako znám. Všichni radí i keácký válečky, ty mi přijdou, že jsou úplně nejvíc na prd. Zkuste někdy rosmaňácký. Daleko líp lepej. Bude zase po nějaké době video s mamkou, obě dvě jste byly super. Ještě děkujeme. No, doufám, někdy já to říkám už dlouho a vždycky se k tomu nedokopu, že jo? A protože to většinou třeba s mamkou prokecáme. Tak to bychom někdy mohli udělat. Tohle je nová tvářenka, nebo u mě nová, Sweet Cheeks od NYXu. Strašně pěkná, akorát já se bojím, že se mi nelíbí nakonec na mě ten odstín úplně. Jo, i když mi přijde, že je jako lehce podobná Dallas od Benefitu, ale ten produkt je úplně jako podle mě skvostnej, jenom nevím, jestli vynosím tenhle odstín tolik, jak jsem si myslela a hrozně mi to mrzí. Jaký druhý mám koček? Stuart je ten bílej, tak to je Britiák. Ačkoliv to nezdá, Britky můžou mít i jiný barvy, než jenom taková ta klasická šedomodrá. Takže to Britiák a Kevin, těžko říct, je to útuláček. Asi si myslím, že tam bude mít něco z Majny. Zkusíme použít tadyhle stín Disco Diva. A půjde na tváře, to mám radost. Yes, ježiš, to je pěkný. To mi dělá radost tyhle věci. Jo.
Co říkáš na používání báze na oči pod korektor? Slyšela jsi o tom? Ano. A nevím, proč jsem se rozhodla mluvit v momentě, kdy si stříkám v obličeji setting sprayem. Ano, slyšela. A ne, prosím, nedělejte to. Možná, jestli máte úplně jako extrémně mastný oční okolí, ale jinak vy si vysušujete oční okolí, o který se staráte drahejma očníma krémama. Mně to přijde úplně, to je prostě taková jako instagramová blbost tohle to zase. Jo, že to jako vypadalo cool, tak někdo na Instagramu to udělal. Ne, ne. Ještě ideálně to potom zabejkujte. Jo, jasně, baking a tohle to dohromady, ideál. Kolik procent natočeného materiálu použiješ a kolik vystříháš? A já jdu někde hledat kačičí chlup, který mě tady hrozně lochtá. A, mám ho. Úleva. Kdo má doma zvířata, ví přesně, o čem mluvím. Těžko říct, já si myslím, že přes půlku třeba určitě, ale není to nutně proto, že bych se jako přeřekávala, že asi víte, že tam většinu toho často nechávám. Ale spíš proto, že třeba zjišťuju, že jsem něco vysvětlovala takhle a v momentě, kdy to vysvětlím, tak zjistím, že to vysvětluji takhle. Jo, a na co bych něco vysvětlovala 2 hodiny, když zjistím potom, po 2 hodinách, že to umím říct ve 3 větách. Potom je tam spousta toho, s něco rovnám, nebo přesně sahám pro produkt a v tu chvíli nemluvím, anebo zjišťuju, že mluvím. A že to není ideální a tak dále, takže spíš takový ty praktický věci toho, kdy takhle mluvím, většinou až tolik nevystříhávám. A teď mi pomožte vymyslet, co uděláme s pusou. Mám 2 nápady, zkusíme tam třeba tohle vystříhávám. Lesk na rty, který nelepí, existuje? Ano, ale moc dlouho nevydrží. To tak prostě je, to je chemie, fyzika, nevím, ale mně přijde, že třeba tenhle ten nelepí, že je dobrý, ale nečekejte od něj, že vydrží na rtech takhle krásně lesklej 2 hodiny, bude prostě fakt pěkně lesklej, třeba 20 minut, pak už bude jenom trochu lesklej, ale je na rtech rozhodně příjemný. Já mám teď rozpraskaný rty, to budu mít asi až někdy do března, si myslím, takže já docela jedu lesky, protože jsou právě příjemný. Spousta je takových těch balzámků dneska už, který jsou jakože je to balzám na rty, ale je to lesk typu Huda Beauty má tady tenhle ten, potom Fenty má úplně taky stejný, Clarins dělá jejich Lip Perfector se to jmenuje, myslím, a to je něco mezi leskem a balzámkem. A ty rozhodně nelepí, naopak jsou jako velmi příjemný. Tak a tím já myslím, že jsem se dostala na konec otázek, co jsem tady měla. Ne, není to moc. Tohle jsem čekala. Otázka by měla být, kolikrát většinou mění mrtěnku, než se u něčeho ustálem, asi milionkrát. Jo, tak teď jsem se tím kapesníkem dala třpitky na obličej, no tak to je výborný. Nevadí se, aspoň budu dneska krásně třpitit celá. Já jsem spokojená, já jsem absolutně happy. Samozřejmě bych mohla udělat jako všechny ty linky jako ostřejší a tak, kdybych chtěla, ale mě tohle to baví velmi. Baví mě velmi ty třpitky tam, baví mě vlastně vůbec celá ta paletka mi přijde úplně jako super. Za mě tohle to pecka. Kvalita přesně to, co byste čekali, absolutně super. Barevně poskládaný, vybraný barvičky, yes, prostě uděláte s ním krásný, světlej, teplej look, uděláte s tím i prostě něco jako víc party, tmavšího, v přirozených barvách. A upřímně dokážu si představit nosit jenom ty třpitky, takhle lehce poťupkaný na víčko a jenom k tomu řasenku. Perfektní. Myslím si, že s tím půjde klidně i linka. S tímhle s tím, protože to má opravdu hezkou konzistenci. Tohle to se sakra povedlo. Skvělá paletka. A já jsem ready na to teď sedět doma, pracovat a pejtu toho takhle hezky namalovaná. Tím já jsem na konci. Vy mi dalo do komentářů, dejte vědět, jestli vás tahle paletka zaujala, nezaujala, co na ní říkáte, jak se vám zdá. Jestli případně mám něco pokoušet i s touhle s tou Pop Queen. A jak se tváříte na ty skincare řady od značek typu Essence a Catrice. Tak a já se loučím, mějte se moc hezky a budu se těšit jako vždycky u dalšího videa. Ahoj!